Tak já zavolám bráchovi. Hele, my jdem. Čau. Brákce, co? Fajn koncert. Nějak se to vyřeší. Vždycky se to vyřešilo a nějak to dopadlo. Vzpomeň se na tu rozlučkovou party u Vojtýho. Tam přijeli Poldové a my jsme se schovávali na hajzlu. No, nebo jak jsme u Terky udělali tu díru do zdi a pak jsme to zapatlali nějakou sádrou, nebo co to bylo. Ale pozor, to ještě neprasklo. No, vidíš, jak jsme to udělali dobře. Hej, udělal jsi neblbni, kam jde? Jeli jsme pařit, když pařit, tak pařit. Pak jo. Tak pánové, na další noc, na kterou nezapomeň. Vstávejte, kurva. Vstávej. Vstávej. Chlapi, víte, že máme stan? Prosím tě, stany, ty se stavíš po ránu. Co budeme dělat? Stačím. Brzy se poseru. Moment! Oudias, my předjíždíme. Jo. Pánové, pauza. Pauza. Jo, chlapi. A to budeme tlačit až do Prahy. Jak je to ještě daleko? No, chlapci. Co kdyby jsme? No. No, pane. Co vás, co vyzává se pauté? Tam to tady chcíplo a nevíme, co s tím. Co je? To je stát.
víte, co s tím je? Jo. Je to rozbitý. Počkej, ty myslíš, že to umí spravit? Tak ten se v tom fakt vyzná. Ty čeče, já nevím, jestli je to nejlepší nápad. Radši nechám, bo jsme tady dneska jistě na věky. No. Jako teď došlo aspoň tlačit. Já dám ofertu. Ty vole, jako... A to što? Já to prdel, ne? Ty vole, jsme to... Jsme tady jsme úplně blbý, ne? OK? Vole, díky, děkujem moc. Houďas? No? Proč nejedem? Došel benzín. Do prdele! Máš kanister? Ne. Tak to je v hajzlu. Do prdele!